Tak podíváme se na pokoj. Celkem velký, 4 lůžka, televize, zrcadlo, trochu rozšiřuje, co na dělat. Balkon, klimatizace funkční, balkon nic moc, menší a výhled do zahrady. Jinak si myslím, že v pohodě. Pár skříní, koupelna, tež rozšiřuje. Vána, tričko, tady záchod, toaletní papír, nic tam, prázdný. Takže spokojenost, taky spokojenost.